mohl zase otevřít nějakou studu, tak jak by se hodil celou svou cestu. Začalo to pro mě trošku těžkou hrou, naozaj, kde jsem vlastně první hru prehrál a potom musel otáčet na 2-1, takže to byly docela nervy. Bál jsem se naozaj tej hry, že už ju prehrám a to by bylo ještě si se to podarilo otočit, vyhrať to. Byl jsem potom hodně ale už to vyšlo. No, určitě bylo to těžký turnaj, tak jsi se to připravil, že jste nějaký týmový tréninky? Aj s týmom jsme předtím už testovali dost dlouho dopředu, jsme se na to připravovali, dávali jsme si VOPčky, testovali jsme nové deky, které jsme spolu vytvárali, a prostě zkoušeli jsme všechno možné, toho by tam byli, toho my čaku jsme natrénovali a to jsme se připravovali. Mohlo to být něco trošku, jsme ho pohledu, ale a jak bys charakterizoval tady tu atmosféru, jestli tady všechno líbí ty lidi a tady to už... Atmosféra je úplně super, já do Rilou chodím rád kvůli té atmosféry, že se prostě všichni stretneme a i známí hráči, potom hráči, co jsou to například prvýkrát a můžeme se s nimi prostě stretnout osobně, podat si ruku, zahrát si s nimi, porozprávat si s nimi, prostě jsou to hráči, kterých jsme možná předtím stretli iba online na turnaji a tak to, je to tu fakt super, krakovská atmosféra, žádné problémy. Tak já ti děkuji za rozhovor a ti držím palce, že se ti dařilo. No a děkuji za vaši ochotu a za vaši fandění fanoušků. A doufám, že s námi budete dál držet krok. Maďar ve finále!